Zkuste z tohohle z toho videa udělat nejlajkovanější video z Clash Royale na československý YouTube scéně. Prostě jsem si vybral raketku. OK. Ježíš, ona tam fakt je! Milujete otvíračky stejně tak moc jako já. Zdravím všechny, moje jméno Yogi a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát tady máme jako vždycky další royálko a jako vždycky další žebrání. Chtěli jste by the way tuhle tu písničku, která teďka hraje, mně se taky moc líbí, proto jsem vám ji tam pustil dneska taky, stejně jako v minulém videu. Dneska pro vás mám opravdu hodně, hodně speciální úkol. Jelikož vím, že na tohle video bude koukat opravdu hodně, hodně lidí, už jenom kvůli dravčesce a takovýmhle dalším věcem, já ty miniatury prostě dělat umím, to víme, že? Tak jsem se rozhodl, že pro vás dneska udělám opravdu speciální přání. Z tohohle z toho videa bych chtěl udělat takový speciálnější video. A to už nejenom i obsahem, ale taky hodnocením. Protože nejlajkovanější Clash Royale video na československý YouTube scéně je Petráčkovo video, který tady mám teďka na druhém monitoru. Je to video, který je už nějakou dobu starý, byla tam tak trošku clickbait miniatura, že Petráčku. A to video má něco kolem 14 000 lajků, pokud se nemýlím. Ale potom tady vydal King's Cup, kde otvíral ty nejdražší oferky. A to video velmi, ale velmi rychle předežené tohle z toho první video, o kterém jsem mluvil. A váš úkol je jednoduchý. Vy musíte zbořit tohle z toho číslo. Zkuste z tohohle z toho videa udělat nejlajkovanější video z Clash Royale na československý YouTube scéně. Uvidíme, jak dlouho tohle z toho video bude nepřekonatelný. Doufám, že bude nepřekonatelný a doufám, že se vám to povede. Takže vy tam ten like dejte a udělejme z tohohle z toho videa něco opravdu nevídanýho, něco neuvěřitelného a něco, co tu na Československu prostě nemá obdoby. Musíme dokázat trošku tu naši sílu, ne tady. Tak, to si myslím, že by stačilo. Pokud jste nový, nezapomeňte ještě přihlásit odběr a napsat ten komentář, to byste taky mohli. To je taky zdarma, tak pište něco pěkného. Ale to už si myslím, že jsem zdržoval docela dost. Teď věc, kvůli který jste rozhodně přišli. Draft čestka, Magical čestka, Klan čestky a spoustu dalších malých kravin, který si jdeme teďka otevřít. Přátelé, vítám vás ve hře, dal jsem Challenger 2. Minulou sezonu jsem si docela stěžoval, protože se mi to nepovedlo a říkal jsem, že to není úplně častá věc, že by se mi ten Challenger nepovedl. Tentokrát se mi to teda povedlo. Challenger 2, abych byl konkrétnější, jo. Do Challengeru 1 se dostanu snad po každý. To si myslím, že tam ještě nebyl problém, že by jsem se nedostal do Challengeru 1. Ale tentokrát se mi povedlo se dostat i do Challengeru 2, což beru jako dost dobrou věc. A máme tady draft čestku. Tentokrát tuhle sezonu se mi teda povedlo se dostat na 3000. Kurňa. Tentokrát se mi tuhle sezonu podařilo dostat na 4393 pohárků, což je hodně dobrý umístění, jedno z nejlepších v poslední době, protože na 4400 necelých jsem se dostal opravdu po hodně dlouhý době, takže z téhle čestky mám dost dobrý pocit, doufám, že tam padne nějaká legenda, ať tohle video taky má trošku nějaký ten hype. A myslím si, že to jako vždycky okecávám už dost a proto se vrhneme konečně na to otvírání. Draft čestka je tady 2947 goldů, 59 Minion Horde nebo 59 Zepů. Už teď si myslím, že tam nebude ta legenda, protože těch komunek je málo a musí padnout ještě rarky a epiky, takže myslím si, že ne. Vezmu si asi ty Minion Hordy, protože Zep jsem dával docela nedávno na 12. Tu Minion Hordu vlastně taky, ale to je úplně jedno. Minion Hordu jsem si prostě vybral, jde tady stejně jenom o 59 common karet, takže to není nic úplně vážného. 76x raket anebo 76x Mega Minion. Tady už je ten výběr trošku těžší, protože já mám rád obě tyhle ty karty. Mega Minion se hodí do deku, kde hrajou lávu a takhle. A raket zase hrajou momentálně, ale já si opravdu musím vzít tu raketku, protože tu hrajou teďka. Jsou na ně docela dost silný deky, takže i když tam se toho nezlepší asi tolik, co třeba na tý. Co byla ta druhá karta? Ježiš, z čeho jsem vybíral? Prostě jsem si vybral raketku, OK. Ježiš, ona tam fakt je, já jsem debil. Já jsem myslel, že 50 common karet je málo na to, aby mohla být legenda v draft čestce. Je tam a to mi udělalo strašně velkou radost, protože ty legendy padnou dvě a já si z nich pochopitelně vyberu tu jednu nejlepší a to mě na tom strašně baví. Teďka tady mám na výběr mezi 15 rage spellama nebo 15 clone spellama. Já si vezmu ten clone spell, abych ho mohl dát
téměř na level 6, protože ten rage spell už mám stejně docela ne vyupgradovaný, ho vlastně ani neupgradeuju, takže to je přesně ono. Ten clone spell by mohl být ještě dost dobrý. Ten clone spell asi sice nemá moc smysl na to, abych ho upgradoval, ale oproti tomu rage spellu se mi to zdálo jako taková dobrá, celkem dobrá věc. A nebo jsem to chtěl prostě jen rychle prokliknout, protože teď je tady ten nejlepší moment, na který čekám, a to je otevírání legendy. Já se jako vždycky otočím, takhle se provotočím na ty židli. Budu koukat tady třeba na tenhle, na tyhle plakáty, na tyhle fanáty od vás, můžete mi samozřejmě vždycky něco poslat. A co bych tak mohl chtít? Řekněme, že bych chtěl... Já jsem minule řekl, že bych chtěl Nedvičku a ta mi padla, tu jsem moc nakonec nechtěl. Vezmu jakoukoliv legendu, kterou můžu upgradenout na level 3. OK! OK, řekl jsem si to sám. Buď můžu vzít Minera a půjde na level 3, anebo můžu vzít Banditku a půjde na... téměř level 3. V obě tyhle ty karty jsou dost dobrý a já vůbec nevím, co si vezmu. Protože v obě tyhle ty karty nehrajou úplně moc, ale když už je hrajou, tak ty deky s nima jsou fakt silný. Ale když se na to tak koukám, myslím si, že ta bandita na trojice by byla trošku výhodnější. A alespoň by jsem to s tím minerem tak trošku dorovnal a i ona by se teďka stala kartou, ke který vlastně potřebuji už jenom jednu další kartu a mohla být na trojku, takže si myslím, že je to docela dobrý a tu banditku si takhle klidně nechám. Takže banditka, clone spell, raketka, minion horda a nějaký goldy, myslím si, že tahle draft čestka byla úplně skvělá. Čekal jsem na to fakt strašně dlouho, až si tohle otevřu, kvůli tomu jsem zase 2-3 dny nehrál Royalko, takže nemůžu prostoupit přes tu tabulku a musím vždycky čekat, než natočím nějaký video, ale dokázal jsem to. Dám si otvírat silver čestku, silver chest opening tady byl minule, ten byl docela dost oblíbený, tak doufám, že bude oblíbený i tenhle ten opening a doufám, že rozdrtíte ty lajky pod tímhle videem. No, ale už přestanu žebrat, už je to trošku moc přes čáru, jo, už mlčím, pardon. Dvě gold čestky, nějaká v questech, jsou jenom questy, v questech sbírám na giant čestku, crown čestka, magical čestka, v shopu silver čestka, parádní, no a tady by měly být dvě clan čestky, doufám teda, měly by tam být dvě, ne-li tři, protože jsem fakt dlouho čekal na otvírání těchhle čestek a já nevím, jestli si tam nějak skupujou. To je taky divný slovo, já nevím, jestli se tam nějak hromadí, anebo jestli otevřu jednu a bude konec. Já fakt nevím, kolik jich tam je takhle skupených, nahromaděle jich po sobě. Začal bych teda asi těma goldčestkama, protože goldčestky fakt rád nemám. Royal Giant, Zeb, Battlerem, dobrý, zbytečný. Kdyby padla legenda voce, tak bych se asi, teď jsem chtěl říct, odstřelil, ale třeba by tam někdy fakt padla a já tohle plně nepotřebuju, protože na to si až moc vážím života. Už to zase mluvou kraviny. 4x Goblin Hut. Není to úplně nejhorší, mohlo padnout něco horšího. Mám pocit, ale že tam padalo Royal Giant, ale to nebylo úplně to, co jsem přesně chtěl. Teďka mám na výběr mezi clan čestkou, crown čestkou, magical čestkou a to je asi nějak tak všechno. V challengech nic nemám. Takže rozhodně otevřu crown čestku, protože ta clan čestka je přece jenom o něco lepší. Takže crown čestka, moje oblíbená čestka, necelých 600 goldů, 2 gemy, 2 goblini, 8 barbarů, 63x mortar a 9x mušketání. Ten epic tam nepadl, to mě zklamalo. Jistota je, že v Magical čestce padne nějaký ten epic, takže na to se docela těším. Ale počkat, prvně musíme dát tu clan čestku a já fakt doufám, že tam je ta clan čestka ještě druhá a že jsem o ní nějakým způsobem nepřišel tím, že jsem neotevřel tu první a teď tady mám tu druhou. Fakt si nejsem jistý, možná, že tam jsou tři a už jsem clan čestky hrozně dlouho neotvíral. Tak jo, jdem na to. První clan čestka, 1620 goldů, 12 šípů. 24x Fire Spiritka, 24x Tesla, 47x Bomber, 134x Ice Spiritka, 2x Prince a teď nějaký ty rare karty, 27x Ice Golem. Bohužel nic a teď prosím, ať je tam ta druhá. Ona tam fakt není, ona propadla. Eventually. Ona normálně propadla do Clash systému. Tak to jsem zklamaný a docela hodně zklamaný, protože na tu druhou klan česku jsem se taky těšil. Takže jsem oni vlastně přišel, je to jako kdybyste lívili z klanu a nechali ji úplně bejt. Úplně vyhodili tu klan česku z okna, jestli mě chápete. Tak, co já si můžu requestnout? Docela requestuju Gianta, Wizarda, Inferno taky dost requestuju. Já přece jenom hodím na request Inferno, protože tady ty karty se teďka snažím dát konečně na 9. level. Protože nejčastěji chodím s tady tím dekem, tady to mám ještě z videa s Rainem, pokud jste neviděli, teď ho máte na kartě, buď tady nebo tady, já si to nikdy nepamatuju. Nejčastěji chodím tady ten deck, to je proč jsem si vzal tu raketku, to je proč jsem requestnul Inferno, tady ten deck se snažím nějak dobře naupgradovat, protože mám tady princesku na trojce, lock na trojku by mě taky nezabil, to by bylo taky dobrý, kdyby padnul. Espiritka na 12, Goblin na 12, Knight na 12. Ty karty nejsou nejhorší. Goblin barrel na 500, to je
To je třeba karta, za kterou se docela stydím. V Goblin Barrelu na level 5 jsou jenom goblini level 10 a to zabije už jakýkoliv zep. Mám pocit, že i 11-kový zep teďka dokáže zabít desítkový gobliny, takže ten Goblin Barrel, neříkám, že je v tomhle deku zbytečný, protože ne každý hraje lock nebo zep, nebo ho v tu chvíli nemá přesajklený. Ne v tu chvíli, v určitou chvíli, ale chápete mě. Ten zep prostě ten Goblin Barrel úplně totálně vykantruje a nemá s tím žádný problém. A ještě je to pozitiv elixir trade, protože Goblin Barrel stojí 3 elíky a zep stojí 2 elíky. Myslím si, že si rozumíme. Teďka tady máme poslední čestku, je to magical čestka. Doufám, že tam legenda spadne. I přesto, že už jedna padla, tak si myslím, že by nebylo vůbec na škodu, kdyby padla ještě druhá. Takže 3, 2, 1. Teď magical čestce není zas tak velká procentuální šance na legendu, ale vůbec by mě to nějak nepohoršilo, kdyby tam ta legenda byla. Takže 1200 goldů, 4 elite barbariani, 9 šípů, 11x goblini, 14x spear goblini, 57x knight, 24x heal, karta, kterou už opravdu nikdo nehraje, a nějaký epiky, 4x hand skeleton. Mohlo to být horší, vůbec se nějak tak nestěžuju. A ještě zbývají dvě čestky na to, abych splnil quest s otvíráním čestek playtroops. Vyzvednu si tady vičku, dobře, ještě musím otevřít dvě čestky na jeden chest. Potom musím vyhrát ještě 4x 2v2 a musím v Double Elixir Challenge, ze který bude stream, pravděpodobně určitě, když už tohle video sledujete, tak už je po streamu, takže to si taky musím splnit tohle. Novinky Royal, ukáž, co tam je novýho, já to radši ani nebudu nějak otvírat. Exclusive merch, můj merch si budete kupovat, doufám, protože snad někdy v blízké budoucnosti ho už taky zavedu. Já s tím moc věcí nedělám, no, měl bych ho už zavést taky nějak, něco s tím taky už dělat, ale já jsem takový líný hovado. Potom si otevřeme silver čestku, která tady na mě čekala, aby toho nebylo málo. Takže 79 goldů, jeden Hograider. Už máme 351 Hograiderů ze 400, takže už jenom 49 Hograiderů a Hograider může jít na 9, to je taky slušný. A 12x bet, 12x nedobíře, to taky nevadí. A už jenom jedna čestka zbývá. Abych řekl pravdu, v shopu docela často nakupuju. Potom, co byl ten update a ty karty jsou tam víc nahromaděný a dá se to tam v celku i výhodně kupovat, tak hodně odkupuju rare karty, ty common karty ani ne. Epic karty jsem koupil snad jenom jednou a to byl snad Executioner, který tam byl dvakrát. Teď nevím, jestli za 1000 nebo za 2000, ale vím, že to nebylo nějak drahý. Legendy nekupuju, to si vždycky počkám, až nějaká spadne. Ale když se na to koukám teďka, tak tady pro mě asi není nic pěkného, co bych koupil. 5 epiků za 250 gemů, prosím vás, to si nekupujte. Nikdo nikdy si tohle nekupujte. Radši si počkejte, přeseklete si k Magical Chestce nebo hrajte nějaký tamhle questy, hrajte Grand Challenge, tam taky epiky docela padají. Fakt, vyplatí se to víc, už jsem to v jednom videu mám pocit takhle říkal. Aby toho nebylo málo, tak si dneska ještě zaútočíme s mým oblíbeným deckem. Myslím si, že už jsme s ním útočili minule nebo předminule. Uvidíme, co s tímhle s tím deckem dokážeme dneska. Vybral jsem ho pro dnešní video, protože jak jsem říkal, draftčesky jsem si vybral raketku, narequestoval jsem si Inferno a mluvil jsem celkově o tomhle deku docela dost, takže když takhle ještě projedu, opravdu tady už žádná čestka není, já jsem se musel ještě přesvědčit, už tady nás nic nečeká, už tady nás čeká jenom jedna, dvě bitvy zhruba. Tak jdem na to, jdeme normálně tady mezi ledr, jdeme normálně do světa bojovat, žádný challenge to nebudou a hrajeme proti Alu Akbar! Ježiš, to bylo fakt strašně cringy, to bylo strašný, hrajeme proti nějakému islamistovi a nebo jenom Američanům, může to být kdokoliv ze světa, jo, který si z tohohle jenom dělá což vy jste si dělat úplně tohle neměli, jo, ale hej, počkáme, jestli něco přihodí k Elektrovizovi, bylo by to skvělý, nepřihodil nic a já nevím, co mám teďka hrát. Zahrál jsem Goblin Gang, nevím, jestli byl zahraný úplně dobře, asi nebyl. OK, princeska je mrtvá, to je jasněčka a elektrovizace ještě docela šáhne na towerku. Každopádně, teďka tady máme Inferno a já jsem ty Fire Spiritky úplně mysnul a Inferno, balon si to Inferno docela podá. Nevím, jestli balon doletí, myslím si, že ne, nedoletí, je to dobrý. Já jsem tam hodil barel, mám pocit, že on to pozdě vylogoval, takže ten barel tam nějakou tu neplechu udělal, zařídil a můj oponent je level 10, takže no, teď jsem chtěl říct, že prohrát tohle by byla celkem ostuda, pak jsem se podíval, že vyložil Knighta na 13. Vůbec bych se nestyděl, pokud bych prohrál proti tomuhle týpkovi, protože ani já nemám žádnou komonku na 13. Ach můj bože, vytáhneme raketku tady, ježiš, já nevím, jestli nebyla brzy, moc brzy, ona byla brzy. Ona byla fakt brzy, já jsem to mysnul a teď jsem ještě mysnul lock. Ještě, že ten Goblin Gang byl jenom na 11, kdyby ten Goblin Gang byl na 13, tak mám sakra velký problém. Nejsem si jistý, jestli má přeseklenou klogu, moc jsem teďka nesledoval, nebyl jsem úplně pozorný. Ale můžu zkusit Knight a Barrel, ale když se na to tak koukám, on půjde Inferno, ne, on jde balon, dobře, myslel jsem, že půjde Inferno. OK, jde Elektrovizarda, se nesmí přiblížit k Inferno Tower, co to by byl můj konec. Balon jde dolů, Inferno, Elektrovizarda taky, teď proti Infernu, jeho
infernu, jsem poslal ty gobliny, aby to zastavilo to jeho inferno, který tam nakonec ani nevyužil, ale Knighta, jeho 13. jsem v celku zastavil, on už přesajklil k dalšímu balonu, bráním to infernem, princeska si myslím, že by si měla poradit s tím goblin gigem, tady už bych nic jako úplně nesázel dalšího, zkusíme goblin barrel a ice spiritka, uvidíme co to udělá, přesajklil k logu, ale on ho hází nějak fakt jako daleko, trošku tak jako podezřele, asi to dělá na jistotu, že třeba kdyby to někdo hodil dozadu. Ježiši Kriste, já nevím co mám hrát. Pojď balone, vrať se. Ne! Ježiši Kriste, to je můj konec. To je v prdeli. No tak to je v prdeli, to je špatný. On mi trefil i tu princesku tím logem. Říkal jsem, že se nebudu stydět, ale já jsem udělal takovou blbost, že to inferno jsem placenul opravdu dozadu, že nestydím se kvůli jeho kartám, který měl. Ještě jednou se podíváme na levely jeho karet, pravděpodobně to byla jenom jedna karta na 13. I přesto, že měl balon na 6, což jsem upgradoval teprve nedávno. A Fire Spiritky na 11, Zep na 11, Electrovizard na 2. Ty karty měl skoro jako já, jenom ten Knight byl přelevený, no, takže karty jsme měli nějak tak stejný. Uznávám, tohle jsem si prohrál vlastní blbostí. A teďka jsem normálně šel i pod 4000 pohárků. To je hodně špatný. Musím to dohnat ještě poslední bitvou v dnešním videu. Doufám, že to doženu, protože jestli půjdu ještě níž, no tak to se zase předvedu v tomhle videu. To by bylo zase něco na moji čest, úžasnou. Tak, začneme najít ten dozadu. Uvidíme, jak zareaguje on. On zareagoval devítkovým giantem, který ho vysadil taky dozadu. Je tedy level 11, jeho giant je na 9, což si myslím, že zatím to nevypadá na nic přelevelného, ale to ukáže čas, jak to vypadá dál. OK, zahrál Vičku, to se mi úplně nelíbí. Na 10, což zabila normálně moje Ice Spiritka 12 zabila tady ty blbosti. OK, Giant šel rychle dolů, protože neměl Zep, buď neměl přesekleno, nebo tam hraje Lightning, na který v tu chvíli neměl elixír. Každopádně tohle se povedlo. Ten Goblin Gang takhle vystrčím, čekal jsem, že jeden goblin přejde na Knight a nestalo se, což je přece jenom dobře. Zareagoval Valkyrie, což si myslím, že bylo v celku dobrý. A hraje šípy. Mám pocit, že tím naposledy zabil můj barel. Já to zkusím vyhodit. Myslím si, že má přesekleno. Jsem si skoro jistý, že má přesekleno. Neměl, protože to muselo projít přes Vičku. Takže teď přijde Giant na tuhle stranu. Nejsem si jistý, jestli opravdu nehraje ten Zep nebo něco. To jsem nespozoroval. A nevyhodí nakonec asi ani toho Gianta. Vyhodil minion hordu, kterou jsem docela snadno zastavil tady princeskou. Vyplácal si šípy, což znamená, že já musím mít Knighta a Goblin Gang, případně dozadu ještě Goblin Barrel a on hraje Valkyrie, což jsem si zase uvědomil pozdě. Ale nemá k ní přesajklenou, vyhodil Knighta, který šel rychle dolů. Vyhazuje Spear Gobliny a jeho towerka šla během pár vteřin dolů. Goblini se ještě vrhají na jeho King Towerku, myslím, že tam nic moc neudělají. Knight společně se Spear Goblinama jsou na King Towerce. Taky úplně žádná katastrofální damage, každopádně jeho King Towerka je na půlce životu. Vysadil Goblina. Karta, kterou jsem taky dlouho neviděl, třeba můžeme vyhodit tady Knight, není vůbec jako na škodu tam, protože to by bylo akorát tady dost nepříjemný, kdyby jsem tady. Myslím si, že by to vůbec nebylo příjemný, kdybych tady bojoval ještě se Spear Goblinama z jeho Goblin hatu, takže takhle jsem to docela pořešil. Inferno by se mělo zaměřit na Gianta a teď nevím, jestli on má nějaký ten spell, o kterém jsem mluvil, Lightning Zap. Nemá, on ho fakt nemá, takže jsem to přežil. Myslím si, že si tady towerky jakž takž poraděj, tou minion hordou neporadili úplně na 100%, ale ten Knight tady toho za stolik neudělal. Myslím si, že teďka přijdou šípy z jeho strany. Nepřišli, přišla Valkyrie a já jsem tam ještě nahodil Goblin Gang, to bude bolet. Máme tady dva gobliny 12 na King Tower, se to už tady neudělá tolik. Škoda, tady toho týpka jsem si mohl podat přece jenom na 3. Teďka by to bylo jenom na potom logu by to bylo už jenom na jednu raketku. Mohl jít na 3, nešel, to nevadí. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste sledovali tohle video až do konce. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Mně se moc líbilo, protože přece jenom ta legenda padla. Otvíračka taky nebyla na škodu. Doufám, že jste z tohohle videa teda udělali to legendární video, o kterém jsem na začátku tak básnil. Můžete napsat komentář, co si o tomhle videu myslíte. Můžete hlasovat, jak se vám dnešní video líbilo. Máte tady hlasování. Můžete přihlásit odběr, pokud to ještě přihlášený nemáte. Já se na vás těším zase u další videa. Mějte se krásně, já se s vámi loučím a ahoj.